Co se týká výsledků měření, můžeme říci, že kvalita ovzduší ve Ždice nad Doubravou je velmi dobrá. Město nepatří mezi místa, kde jsou dlouhodobě měřeny vyšší koncentrace a podle dosavadních výsledků škodliviny dosud nepřekročily emisní limity. Zcela jistě ten průmysl neprodukuje nějaké škodlivé látky, to je jedna zásadní věc. A ta doprava, mám dojem, že je všude, dneska přece na autobus katalyzátory, rozpílení ve vzduchu, takže to asi nedělá tolik škody, jak si třeba i někdy myslíme. Někdy od roku 1995 je Ždírec plynofikován. A v té době byla cena plynu poměrně nízká, mám dojem, že 2 koruny za kubík oproti dnešku. A tady téměř všechny domy, téměř 100% domů bylo splinofikováno. Dneska se pravda vrací někteří k topení dřevem, k tomu uhlí už minimálně, ale to má významný vliv na to, že tady ve Ždírci nevidíte čmoudíky z komínu. V letošním roce bude měření pokračovat, a to v březnu a v červenci.